No, já bych jenom to doplnil. Mm-hmm. Pro mě jako pro herce, mm-hmm. artist, německý Schauspiel, je angličtina velice důležitá. Pochopitelně nejednám a nehovořím tak bravurně, jako jste mistři a pedagogové jazyka anglického, protože já jsem měl tu čest hrát v řadě mm-hmm. britských zakázkových filmech i amerických, a kde bez té angličtiny se neobejdete. Je to pro mě velice složité, protože to není můj mateřský jazyk, mm-hmm. čili musím ten text filmový velice vstřebat dokonale. Mm-hmm. Že jo? O to je to obtížnější, ale ta práce vždycky byla velice zajímavá a velice příjemná a považuji si za velikou čest, když jsem kolegy buď z Británie nebo ze Spojených států, kde se je američtina, mm-hmm. ale je to v jiné poloze, vždycky osloveno, můžu v těch filmech vystupovat.